Prezident Petr Pavel skandálne poškozuje naše vztahy se Slovenskem a vměšuje se do jeho vnitřních záležitostí. Pavel tento týden řekl, že by návrat Fica do čela slovenské vlády mohl vést k narušení československých vztahů. A to kvůli jeho výrazne odlišným názorům, především v zahraniční politice. Pavel tento týden při návštevě New Yorku řekl novinářům, že některé Ficovy názory odpovídají spíše ruské propagandě. Návrat Fica do čela vlády by podle něj mohl mít dopad na vztahy mezi Prahou a Bratislavou. To by jistě v případě jeho zvolení a získání důvěry do určité míry narušilo i vztahy mezi námi, protože bychom se na některé zásadní věci dívali jinak, řekl Pavel. Na Slovensku se konají tento víkend parlamentní volby. A podle mého názoru je nepřípustné, aby demokratické rozhodování Slováků někdo ovlivňoval ze zahraničí. Tyto hloupé výroky prezidenta Pavla ale skutečně vztahy se Slovenskem mohou poškodit. O to prezidentu Pavlovi a Fialově vlády asi nejspíš jde. Rozbít Vyšegrád, abychom mohli být více pod diktátem Bruselu, Washingtonu a Berlína. Přitom vztahy mezi Českou republikou a Slovenskem byly dobré, i když v České republice ku příkladu vládla Nečasova vláda a na Slovensku Ficova. Hnutí SPD podporuje spolupráci v rámci Vyšegrádu. Předseda Smeru Robert Fico se proti slovům Petra Pavla ohradil. Fico, jehož strana vede v předvolebních průzkumech, uvedl, že se s Pavlem rozchází v názoru na válku na Ukrajině. Jsem proti dalšímu vyzbrojování Ukrajiny, protože prodlužování konfliktu vede jen k zbytečným a obrovským ztrátám na lidských životech, řekl a vyzval k okamžitému zastavení bojů a jednání o příměří. Zmínil také odlišné hodnocení účinnosti západních sankcí proti Rusku či role, kterou mají ve válce Spojené státy. Podle Fica však tento odlišný pohled jeho strany není dostatečným důvodem pro zhoršení vztahu mezi Českem a Slovenskem. Pokud Pavel chtěl dát najevo slovenským voličům, že by česká politická reprezentace zmrazila československé vztahy v případě vlády, v níž by byl i směr SD, tak by to byl nepřijatelný zásah do slovenské kampaně před volbami, řekl slovenský politik. A to já musím rázne odmítnout, dodal. Vážený pane prezidente České republiky Pavle, nerozbíjejte dobré vztahy mezi našimi národy jen proto, že slovenská sociální demokracie a velká část slovenského obyvatelstva mají na válku na Ukrajině jiný suverénní názor. Vyzval ho na Facebooku.